Otevřete kartu procesu, který chcete převádět. V horním příkazovém řádku stiskněte tlačítko Založit diagram. V následujícím kroku vyberte knihovnu grafických symbolů. Otevřete akordeony pro diagramy obou verzí. Přepněte do editačního režimu. Upravte si nastavení zobrazení. Po levé straně nové plochy se objeví nabídka nových objektů pro modelování. Protože všechny objekty modelu jsou již v databázi založeny, můžeme je skrýt. Pro vložení existujících objektů klikneme pravým tlačítkem myši na plochu diagramu a vybereme Vložit dostupné objekty vazby. Nyní budeme s využitím filtrování postupně vkládat a rozmísťovat objekty diagramu. V dialogovém okně Dostupné objekty vazby aktivujte ve sloupci Není na diagramu, filtr neplatí. Zobrazí se všechny objekty diagramu verze 4, které dosud nejsou vloženy do nového diagramu. Ve sloupci Typ objektu vazby aktivujte filtr Proces a vyberte první procesní kroky pro vložení. Se stisknutým levým tlačítkem myši rozmístěte procesní kroky. Diagram verze 4 můžete využít jako předlohu. Postup opakujte pro všechny procesní kroky. Obdobným postupem vložíme zdroje.
Nyní vložíme vazby. Ve sloupci Není na diagramu opět aktivujte filtr Neplatí. Do filtru Typ objektu vazby zadejte výraz Link. Tlačítkem vlevo nahoře v dialogovém okně vyberte všechny záznamy. Potvrďte vložení. Nyní pomocí myši upravte diagram do konečné požadované podoby.